tomto videu si ukážeme, jak si nastavit automatické nákupy na kryptoměnové směnárně Anycoin. V přehledu vašeho portfolia klikněte na ikonku 3 teček Ostatní. Poté klikněte na ikonku točících se šipek Spoření. Na stránce spoření poté klikněte na modré tlačítko Vytvořit automatickou platbu. Zde si již nastavíte, jakou kryptoměnu si přejete nakupovat a jestli budete platit korunami nebo eury. Interval obchodu si můžete nastavit buď na základě zaslání platby z vašeho bankovního účtu, první možnost, nebo pravidelně podle plánu, kdy máte předem přidané prostředky na vašem Anycoin účtu a obchody se realizují sami dle vámi nastavených parametrů, druhá možnost. Pro potřeby tohoto videa necháme první možnost a klikneme na modré tlačítko Vygenerovat. Po kliknutí se vám zobrazí nová kolonka s automatickým nákupem. Po jejím rozkliknutí uvidíte údaje pro nastavení trvalého příkazu ve vaší bance. Každá platba, která nyní přijde pod tímto variabilním symbolem, bude použita k nákupu vámi zvolené kryptoměny. Děkujeme, že jste si k nákupu kryptoměn vybrali naši směnárnu Anycoin.